Ahoj děti, strana nadepsaná š3 je zakončena pátým cvičením, kde si samostatně přečtete zadání, samostatně vypracujete, přerušíte předtím video, vrátíte se, řešení porovnáme a ještě si malá písmena procvičíme tady na interaktivním cvičení. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Zadání znělo. Přečti a zakroužkuj š. Takže tady je velké š, malé š. Přečtu. Vy můžete se mnou. Š, k, a, s, š, j, v, š, z, š, e. A nyní zakroužkuj š. Takže š je zde, Pozor, tady to nemá háček, takže je to s, ale š je vedle. Ještě tady a ještě tady. Pro jistotu ještě toto řešení. Tak, tak, š, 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 š. Našli jste taky čtyři. Výborně. A slibované procvičování malých písmen. Poslouchejte. U a vybírejte pomocí pastelky. U T T ve vašich rukou je opravdu červená pastelka. V V I Pozor, i. Bylo to řečeno krátce. U. U. K. K. J. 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 M. M. Oh o. ah A. A. eh A. Pozor, s, bez háčku, Dej vám to, tak ještě, a, krátce, a, o, o. A já si myslím, že jsme opět důkladně procvičili malá písmena.